Nazdarek, bahno, bláto, žrot, já ti vydal dalšího videa. Dneska tady máme CS Goulag, 2000 kojníků a jdeme na věc. V první řadě, pokud je ti 18+, a chtěl bys si zagamblit na této stránce, která je hazardní, takže můžeš tím své penízka, taky můžeš vyhrát 60 baráků. Použij promokod Exoty na 337 nebo odkaz, který je dole v popisku videa, dostaneš 100% depozit bonus zadarmo kejsky a extrémně tím podpoříš jak dosahově, tak i finančně. Dále děkuju všem členům, kteří jsou momentálně členy. Co jsem to řekl, kurva. Všem vám děkuju, doufám, že jste se zapojili do giveaway o AKčko Redline. Kdo by nevěděl, pokud si člen, můžeš zapojit do giveaway o AKčko Redline. A druhá věc, na mém Instagramu ExotXL probíhá giveaway o Navaju Forest DD-pad, jsou tam jenom 3 podmínky. Označit 2 kamarády do komentářů, dát follow na Instagramu a mít sub na YouTube. To je vše a my už letíme na tuhletu nádhernou akci jménem CS Goulag. Tak jdeme na to. Takže, jdeme udělat první battles. Minule se nám docela dařilo s Maverickama, i když já nevím, jestli to video už jste viděli, ale to je jedno, stejně to uděláme. A budeme doufat, že se bude dařit a zelenit, takzvaně. Takže první bedna... První bedna je pěkně a píču. Jdeme na druhou. Tak ale co je tohle do prdele? Ten battle zatím zaplatil 300 coinů, stojí 770. No tak, dobrý. To byl nejhorší battle, který jsem kdy udělal. A jdeme udělat něco jiného. Takže vlítneme na 100 až 500. Máme chameleon a tohle je 1v1. Jestli ani tohle nevyjde, tak máme 548 coinů. A máme 3/4 balance v prdeli prvních třeba 1,5 minutě battle. To teda videa. Tak jdeme greens only, třeba falchion emerald by se mi líbil. Ten motýlek by taky potěšil, bohužel. A z chameleonu máme co? Máme AKčko. To znamená, že my jsme ten battle vyhráli, ale prodělali jsme prostě. Ano, my jsme prodělali 100 coinů. Tak to uděláme ještě jednou. Tady je ten falchion emerald, co tady jede, ten by se mi hodil. Tenhle falšíneček emeraldíček. Pome. Štěstí při nás. Stůj. Já jsem si o ní řekl a taky jsem ho dostal. 1,7% a druhá kejska, jenom AKčko, bohužel. Ale to je úplně jedno, protože my jsme si z tohohle odnesli 2100 coinů, jestli se nepletu, 2200 a jsme na 2700. Takže tohle video začíná co? Dobře. Jdeme udělat nějaký zase betlíček. Já bych to viděl na... Dlouho jsme neudělali třeba takovýhle betl. To je podle mě píčovina a proto to uděláme. Za 1300 coinů, jenom 3x redemption. Z redemptiona vám padne buď 2 coiny, 60 coinů, 800 coinů, nebo všechno je přes litr. Takže první točka. Máme 2x double coin a oni mají dohromady 1120, takže super začátek. Druhá kejska. Oni mají 1700 a 830, máme zase 2x 2 coiny. A tohle to podle mě už třeba nejde vyhrát. Poslední kejska. Máme jeden už za 1000, oni jeden za 600. Takže my jsme vytáhli úplný hovno, tohle bylo hrozný. A jelikož už on začíná srát, tak jdeme udělat pěkný all-in. Chameleon Redemption, já tam na Redemption asi nechci. Greens only mám rád, Doppler up, Ice Cream You Cream. I když tuhle kejsku taky moc nemusím upřímně. Dáme Vintage, jo, tak počkat, my ještě musíme... Kurva. Prosím. No. Tak nic. Tak se mějte, borci. Zatím ahoj. No, takže jsem zpátky, pěkně jsem se nasral, takže jdeme udělat další all-in. Ale máme tady all-in za 2035 coinů. Můžu akorát doufat, že vyhrajem, protože jestli nevyhrajem, tak jsem úplnej kokot. Je to 6 bedniček, 3x greens only, 3x chameleon. Začínáme flip knife 550, oni 140, nebo on 140, takže pro mě výhodný. Druhá. Máme stejný rukavice, ale minimal wear, oni má field tested. Battle scared, takže máme profit. Tady vytáhl on líp, vedeme o nějakých 540 coinů, 550 coinů. Jdeme na prvního chameleona, z prvního chameleona Amphibius za 1500. On vytáhl 4 kila, takže přeplesk, tohle je úplně paráda. Teď i když vytáhne Amphibiusy, tak bych měl furt vyhrávat, nice. A teď může klidně vytáhnout Amphibiusy nebo Talon Marvel Fate a furt vyhraju. Nesmí to být akorát Karambit. A nevytáhli jsme nikdo nic, to je zase škoda, z tohohle mohlo být zase penízky navíc, bla. Ale máme z toho nějakých 3900 coinů, jestli se nepletu, je to tak. Ale mně tohle nestačí, borci, mně tohle nestačí, já chci víc.
Já chci vodost víc, takže mi udělat další all-in. A uděláme z velkých kejsek all-in, takže uděláme takhle, give me jam. Takhle, je to all-in, dáme 2v2, jsou to jenom 3 kejsky, dohromady 3700 coinů. Give me jam, premium a druhá nejdražší kejska, co je na serveru, mám pocit. Jdeme na to. První kejska, give me jam. Vytáhli jsme ho trošku horší, ale oba dva máme na voj ruby. Na premium kejsce to vypadá jak, že máme motýlek Marvel Fate, což je top. A zároveň se vytáhli 3 lory, což je to nejhorší. A Master of Conquest, oni vytáhli stileto safír, takže vyhráli. Jo, vy vytáhli stileto safír i flip knife ruby. Tak. Oni vytáhli double, já mám pocit, že oni vytáhli to nejlepší a my to nejhorší. Že oni double poolnuli tu nejdražší věc a my jsme double poolnuli, oni double poolnuli tu nejlepší věc a my jsme double poolnuli tu nejhorší. Tohle je to nejlepší, takže to oni poolnuli a my jsme poolnuli tohle, tak je to skoro nejhorší věc, no. A byla stejná šance na to, že nám padne tohle, jako na to, že nám padne tohle. Akorát prostě Counter-Strike se takhle rozhodl, no. A zkusíme celý prostředek. Mějte se krásně, borci, sledujte mě na Instagramu. Zatím ahoj, čau. Mrtka vypíčená, nenávidím, už nebudu gamblit, já už nechci gamblit, já už nechci!